To je čistá spiritualita, vesmírná pravda, která dobře zapadá do přírodních a neměnných zákonů, jimiž se vše řídí. Je to přímý a konkrétní způsob spojení s duchy světla, bytostmi z vyspělých světů. Psychická očista je praxe ve prospěch ducha. Musí se provádět ve stanovených časech. Proto je nutné stanovit pro praxi psychické očisty stejnou denní dobu. Ve stejnou dobu ráno, odpoledne a večer. Je třeba dávat pozor na slova, která během psychické očisty vyslovujete. Představte si světelný bod, který shora září stále jasněji. To se děje v astrální sféře, když provádíme psychickou očistu. První ozařování se nazývá ozařování a je to první část psychické očisty. Pak následuje ozařování B, což je část, kdy ho opakujeme po dobu 5 minut. A končíme ozařováním do horního astrálu, jedním do velkého ohniska a jedním do astrálních vůdců spiritistického hnutí. Pokud děláte psychickou očistu poprvé, je nejlepší ji dělat 10 minut a dělat ji 3 týdny. Po 10 minutách. A po 3 týdnech ji začít dělat po 5 minutách. To je důležité, abyste se seznámili a upevnili s novými energiemi. Zpočátku je běžné, že se vám zdají temné sny, protože to je znamení změny energií. Psychická očista je duševní hygiena, která je duchovní koupelí. Zbavuje nás depresí, nespavosti, vidění postav, šílenství, závislostí, úzkosti, náměsíčnosti, čarodějnictví, rozpadu manželství, nehod, hněvu, stresu, nenávisti a mnoha dalších problémů. Při praktikování psychické očisty byste neměli zavírat oči ani klečet. A můžete ji provádět mentálně, když vám prostředí nedovolí verbalizovat slova. Musíte si vytvořit klidné prostředí, ve kterém budete psychické očišťování praktikovat. Pro praktikování psychického čištění neexistují žádné kontraindikace, ale musíme mít na paměti úctu k vyšším duchům. Když se nacházíte v prostředí, kde panuje zmatek, nepořádek, zoufalství, bolest, nejistota, strach nebo úlek, zůstaňte klidní, pozvedněte své myšlenky vysoko do horního astrálu a mentálně proveďte ozařování B 2krát nebo 3krát, či vícekrát, chcete-li. Neprovádějte však tuto praxi jako modlitbu. Psychická očista není modlitba ani náboženská praxe, nic takového. Je to spojení ducha s vyšším astrálem, což jsou duchové světla, takže aby to opravdu fungovalo, postupujte podle pokynů, které vám dám. Nemyslete na neštěstí nebo bídu, nevyzařujte lítost ani lítost nebo smutek, nevyzařujte žádné prosby, vyšší duchové už vědí, co potřebujeme, jen musíte dávat pozor na slova, která říkáte, když vyzařujete, a vytvářet představu ohniska světla, které vás obklopuje a posiluje. Vše závisí na našich myšlenkách. Jak budete myslet, tak budete myslet. Nyní začneme s psychickou očistou. Do vyššího astrálu. Velká soustředěná tvůrčí síla, víme, že zákony, kterými se řídí vesmír, jsou přirozené a neměnné a že jim vše podléhá.
Víme také, že právě studiem, uvažováním a utrpením, odvozeným z boje proti špatným návykům a nedokonalostem, se duch stává osvíceným a dosahuje většího vývoje. Jistí si tím, co máme dělat, a využívajíce svou svobodnou vůli, vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás tak, abychom mohli plnit své povinnosti. K velkému soustředění. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás zahalili svým světlem a tekutinami a posílili nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru.
Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Do vyššího astrálu. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. K velkému zaměření. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Astrálním vůdcům spiritistického hnutí. Velké soustředění, život vesmíru. Zde vyzařujeme myšlenky k vyšším duchům, aby nás mohli zahalit svým světlem a tekutinami a posílit nás pro plnění našich povinností. Právě jsme provedli psychickou očistu. Pamatujte si, měla by trvat 5 minut. Pokud tuto praxi provádíte poprvé, provádějte ji 10 minut a dodržujte pokyny, které jsem vysvětlil na začátku. Vděčnost.